úplne niekde sa sama v tým okne. No áno, a čo naspívá? Ustupte, jen ustupte, nebuď prašná cestičko. Dobrý junák, teď tebou jde, chce poznat svět maličko. Před naší, za naší cestou. Stavárne prašší! Hej! Když se dívám na sebe, tak se musím pochválit. Nevypadám já věru zlé, zkrátka chlapec, jak má být. Před naší, za naší cestama, ať nepráší. Hej! Cestičkou půjdu stále vpřed, nevěstu si vyhledám, a musí být jak jarní květ. Jinak budu radši sám, před naší, za naší cestama, ať nepráší, hej! Ale to už jinde jsme. To už jiná vesnice. Asi tak. A došel... Tak. A ocitli jsme se v opuštěné chalupce, v polorozpadlé chalupce, kde žila macecha s plesnivým dětkem, měla svou vlastní dceru, krásnou malfušku. A s plesnivým dětkem vyvdala i mladší dcerku Nastěnku, tu však ráda neměla. Nastěho zameč! Za vlasy ju tahala, klacíkem jí mlátila. A ještě přemýšlím, jak by ji jinak mohla týrat. No Nastěnko, pouzuklízej po vás cindou hosti. Pozveme Marfušce ženicha. Pojď, Marfuško, sedni si trošku tě odčesťu. No ne, jako královna. Lízátko. Ne, jako královna ne. Tak jako co? Jako carevna. Kde je ta špindina? Musím ti dát hadr na hlavu. Máš ještě co dneš na stě? To je teda Marfuška, pardon. To je moc těžký, to jí nemůžu dát na hlavu. Juju, jíš zalívat pařez. Tak. Pojďte do ní hosté, pojďte moji hosté. A nešťastná Nastěnka musela zalívat pařez tak dlouho, dokud nevykvete. A kolem lesem kráčí statný, krásný, teda povídali jinok, který se snaží někde uhnat nějaké hloupé děvče, které by odsmíkal zpátky do rodné chaloupky, aby své stařičké matičce na smrtelném loži radost udělal, že teda bude pokračovat v dalších generacích. Dobré ráno, jak se máme? Ale dobré ráno, těžkou práci mi tady dali. Pivem zalívat pařez, kdo to kdy viděl, bože? Kdyby to můj táta viděl, ten by mi dal. Jak se máte vy, pane? Nádherně si máme. Ale máte pravdu, ten by vám dal. A já vám dal taky. Pivo je tekutý chléb. To vás doma nenaučili? A pak učili mě to, ale maminka brzo umřela. No, víte, měla až moc velké sklony k tomu pítí. Znáte to. Moc se omlouvám, ale macecha mě za chvilku bude hledat. Já už radši půjdu. To snad ne. Tak se měj. Ahoj.
To je ta babka z toho. A jak ta řekli, pravič posudy tu do. Aha. Tři minuty, tak se to dostačí. A tak, protože se snažili sehnat nějakého bohatého ženicha pro svou milovanou Marfušku, pozvali hosty z Čirého kraje, aby se ucházeli o její ctnostnou lopatku nebo nějaké jiné tělesné součástky a nějaké to věno v té proutěné katyči. A tak pozvali hosty. Marfuško, přijdou hosti, přijdou ženiši. Pojďte dál. Zasedněte, kde chcete. Tadině, ta je tvrdá. Tak si vemte nějakou měkčí. Ta je málo nahřátá. No, Marfuška, ale hřála všechno. Tak si sedněte víc do prostředka. No, Marfuška všechno přichystala. A my ji utřát. A já si tak počkej, já ji utřu. Tak, sedej. Seď, no. Vemte co libo, učtěte si rybou, polévko. Jacíčka. Všechno. Obzvláště já. Všechno Marfuška chystala. No, já je nemám ty usiatýrka, já ona je musí udělat. Nasťo! Ne, ať nevěsta usiatýrka nachystá. Ale potřebujeme děcko jako husu, protože Marfuška honila husu. Mně stačí jedno. Už jedno máme. Tak, tady máme husenku. Já jsem statný jinok, i husu se má kulovil. Děkujeme. Marfuška, pardon, já říkám dobře. Nastěnku, šiši Kriste, omlal se, umělecká krize. Marfuško, musíš tu husičku chytit, tvůj žení chce husí. Husi, já týrka, já rád. Šup do rybníka. Tensko, skoč dolů, Tensko, skoč dolů, skoč dolů, skoč dolů, Tensko, musíš skočit dolů. Musíš taky. Musíš... Marfušečko! Musíš se bránit. No. Takovou jsem nechtěl. Vy moji Marfušku nechcete? Ta bude mou ženou. Na stěnku chci za ženu. Peťa Nádvorník, prosím tě, oce. O můj bože, toto ne. Ano, má ženo? Já jsem na Marfušce ženicha. Vlastně oba. V pohodě, tatínku, já se tady nechám ráda sežrat. Jediná má syno, promiň. A tak Nastěnka mrzla pod zasněženou jedlí. A tu se nám na scéně objevuje záhodná pohádková bytost Děduška Maroz. Je ti teplo, děvče? A tak teplo, dědo. Jen to pivko by to chtělo. Je ti teplo, děvče? Říkám teplo, pokud není pivko při s něčím tvrdším. Ta půl to bude rychlá, že? Pojď ke mně, má dcero, u mě budeš mít teplé mléko. Fuj, mléko ne! Já tady vydostane. Kdo to kdy viděl, ale tak já jdu, pak. Se jiný uchyl v lese není. Honem, sánky moje, cukule, tu až jste tu. Sámky, samoběžky. Samoběžky sami řídí, sami jedou. No, samoběžky. Samoběžky. Sami jedou, sami běží, až jste cukuletu tady. Do.
Nezmrzni ho, Lenku, děvenko, nezmrzni. Ten chlap to asi 3 roky neviděl určitě. A to dáme každý rok na Vánoce. A to není válčitě. A tak mrazíček, vilný stařiček, zavedl na stěnku do svého brložku v lese s promrzlem. Tam ji zahřál a zjistil, že ještě nemá do makany v lese. Tak zase šel do lesa. Tady máš. Nesmíš se dotknout B Berlína, čtě zabiju. Já teďka jdu. Jdu. Tak jdu, furt jdu. Vyrostla stíha jedna tam. Vyrostla stíha zelená byla celička od rána do věří. Od rána do věří. Pěvíško spí, mrazí sněhem přikrývá, pozor je nezmrzí. A moje mrazilka, kde jsem ji nechal, já blbec. Musím se rychle vrátit domů. Tom. A teď se nám děj přenáší do hlubokého lesa, kde Ivan dochází k vznešenému obydlí ctihodné čarodějnice a bude jí žádat o radu. Chalapko, ke mně! Kdo to tady na mě chytí? Tak ten je přesně. Ke mně lesem, k lesu zády! Chalapko, ke mně! Ke mně, chalapko! Ke mně! Ke mně! Ke mně! A ke mně! K lesu zády, ke mně vchodem! Ivanovi zády! Ke mně! K lesu zády, ke mně vchodem! Ke mně! Ke mně! Ke mně! Ke mně! Ke mně! Ke mně! Přece jenom víš, že jsem vyhrál. Ty máš sílu, já mám čáry. Čufír. Jo. Čufír, zelený bohatýr. Už mlčím, už mlčím. Ivanku, co po mně chceš? Řekni mi, jak můžu na stěnku zachránit, babo! Já nevím, já fakt nevím, jak bys ji mohl zachránit. Nelží! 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 Nevím, jak bys mohl zachránit na stěnku. Já pak nevím, já ubohá babice Jagice nevím. Okay. Babo, neser, já tě zase do té pece hodím. Já nevím, jak se na lopatě sedí, to jsou nějaký nový čáry. Ukaž mi to. Na lopaty, babo. Babo, ty už nevíš, co mluvíš, když už jsi tak stará. Nevím, to je ta semilita, ten Alzheimer, je meď. Šakýr, falkýr, bohatýr. Tak pojď, já tě to ukážu. Ukážeš mi to? Tak já teda sednu, no. Musíš podle nové módy, to jinak nejde. Určitě? No jistě, podle nové módy. Tak já si sednu. Tady jde pol, to je hrozný. Ještě čimbada, puš mě ven, on mě pozven. Je tady tedy. Nepustím, babo, až řekneš, tak můžu na stěnku zachránit. No, já bych věděl, ale musíš mě pustit ven. To je horko, to je moc teplo. Nepustím, až mi to řekneš. Já ti to řeknu, ale ještě mě pustíš. Tak pojď ven. Věděla bych, ty krásný sáňky, samochodky, sami běží, sami jedou na stěnku, tě zavedou. Teď je pustím a utíkej za nima. A Ivánek jako splašený vojínk letí a následuje. A tvá blbá babica Jagica udělala? Já jsem ho za nestěnkou poslala.
Něco musím vymyslet. Co já ale provedu? Tady mám někde kocoura. Kde je ten kocour? Honem na vrch, kocoure. A prasátko, moje čuňátko. Kde je moje prasátko, čuňátko? Ježiši, a tady je kočička. Ty máš stádo. Musíš mě... Víš, toho mě musíš to vyjist? Musíš uspat. Uspat na stěnku. A běž! A ty už slez, uzíkej! A tak kočička nasedla na sánky a doběhli spolu do zámku, v kterém bydlel Mrazík. Ometali se kolem berdy Mrazílky a Nastěnka je chtěla odehnat, aby neumřel. Ale kočičko, co ty tady děláš? Nemáš hlad, nemáš žízeň? Žízeň? Ale k pěti tady toho už moc teda není. Nevadí, pojď sem, ty jsi roztomila. Nechoď blízko k té bedle. Já se jí nedotknu. A tak Nastěla po půl litru becheru a ráno klackem vytuhla. A teď se nám na scéně pomaličku objevuje opět Ivánek, který pronásleduje sáně samochodky. Zapadává hluboce do sněhu. Vypadá to jako skromlý invalid, ale je to mladý jinoch. Ano. Mezi skokany rybničními byl by král. I Don jde do chaloupky. Tam vidí krásno, no. Jaký si tuhý ožralý děvče, tak se ho ujme vysvobodit. Nastěnko, co se ti stalo? Nemáme dětka. Já tak jsem to přepístla, neblbni hned. Nenecháš člověka ani vyspat z kocoviny. Tří balgín. Radši čtyři. Pojara. Nastěla dvě tuhly, nádám tři truhly. Zavezi tam, no dělej! Nastěnko, pojdem do lesa. Jedem, že to nebude pěšky, ve mý velkou svačinu, ti tam není zima a deku, ve mý topítko. Ano, že tak podoučíš. A že řepka. I nešťastný stařeček po 30 letech manželství poslechne svoji ženu i pod stepilou jedlí takovej protek, jaké si našli v lese. Usadil svou teda další dceru a ponechal ji v mraze. A ta je vybavená, na rozdíl od Nastěnky, která šla jen tak Nastěnka sačínku, lahváčky, kuřecí stehínka. A pomaličku nám přichází mrazí. Co je, dětku? Co chceš? Je ti teplo, děvče? Je ti teplo, děvče? Je zima. To nevidíš? Jak mrznu? Ruce i nohy. Ruce a nohy mě mrznou. Oběhni. Hej, ti teplo, děvče? Dětku, ženíka, co za ženu? Ženíka, co za muže, to vidíš? Vím. Bohatýho, Nastěnku, obdaře. Co? Diamante, moc bohatýho prostě. Zpívá má. Jenom počkej, hned se vrátím. Jsou zvolení všichni normálně. Už jdu proto. Tři prasátka. Luci.